Dobré ráno všem. Vítám vás na webináři Python Programming pořádaném společností EduTrainings. A webinář bude trvat okolo 3/4 hodiny. Nejprve stručné představení společnosti EduTrainings. Společnost EduTrainings funguje v oblasti vzdělávání v IT, prostoru a v informatice a nabízí velké spektrum kurzů a tréninků z oblasti od hardwareové základny přes vybavení operačním systémem, operačními systémy různých typů, Linuxových, Windowsových, přes aplikační vrstvu, správu databází, až po správu sítí a softwaru na podporu správy služeb, plus další tréninky, které souvisejí nějak s IT, ale jsou někde na pomezí mezi soft skills a informačními technologiemi nebo správou služeb založených na IT, a to je například metodika ITIL, další z oblasti soft skills ve vztahu k IT, projektový management a množství věcí se týká zaměření na správu bezpečnosti a bezpečnosti organizačně i z hlediska IT. Protože spektrum, celé to portfolio IT služeb, které tedy kurzů týkajících se IT služeb poskytovaných EduTrainings je značně rozsáhlé, tak doporučuji se podívat na webové stránky, které najdete na této adrese. Spolu s tím můžete se dotázat pracovníků společnosti EduTrainings na detaily další, které se týkají přihlášení na kurzy, organizace kurzů a podobně. Určitě vám ochotně pomůžou s veškerými záležitostmi a formalitami. Webovou adresu si jistě snadno zapamatujete. EduTrainings je název společnosti a jinak běžné webové uspořádání s doménou CZ. Tento webinář je zaměřený na programování v Pythonu. Samozřejmě nemůže to být Python snadno a rychle během 1 hodiny, takže je to průřez kurzem, který poskytujeme a který má rozsah v tomto období 4 dny, rozsah 4denní, pokrývá množství témat, která tady jsou vlastně představena, a to jako způsobilost jazyka Python. To znamená, nebudeme se pouštět do množství detailů, ale bude to vlastně přehled jednak hlavních možností jazyka Python, které jsou současně pokryté v našem kurzu. Takže Python Programming, kurz je postavený nebo připravený pro Python ve verzi 3. Ta verze 3 se liší významně od předchozích verzí, předchozí verze 2, která byla z hlediska vývoje ukončen její vývoj v dubnu tohoto roku. A samozřejmě množství softwaru, který je na Python 2 postavený, je podporovaný tady do poslední verzí, jinak ostatní vývoj se děje v rámci verze a podverzí Python 3. Obsah samotného kurzu a vlastně i průřezově tím tohoto webináře vidíte na tomto slajdu. Úvod do jazyka Python nebudeme dramatizovat, je to stručně. Další vlastnosti, které se týkají základní syntaxe a různých nejběžnějších příkazů či konstrukcí, uvidíme v dalším modulu. Převody datových typů, následuje pak interakce mezi uživatelem nebo administrátorem, případně Python interpretu pomocí několika různých funkcí a přístupů je možné interagovat s
běžícím programem je zde taky popsán způsob, jak předkládat data, anebo jak naopak získávat výstupy z programu. Flow control, další kapitola, se týká způsobu řízení běhu programu pomocí podmínek, pomocí cyklů, pomocí větvení. A je to jeden z klíčových bodů vlastně v každém programovacím jazyce. Z hlediska řízení možných chyb, které se vyskytnou v programu, je možnost načerpat další znalosti z oblasti výjimek, způsob, kterým jsou výjimky uspořádané, jak se ošetřují, jak je možné definovat uživatelské výjimky, což reprezentuje většinou chyby. To je další partie. Složitější datové struktury anebo složené datové struktury jsou předmětem kapitoly 7. Další strukturování kódu ve smyslu uspořádání od funkcí uvnitř souboru a bloků programu uvnitř souboru přes moduly, které reprezentují ty soubory, až po package neboli balíčky, které se skládají z více souborů v rámci adresářové struktury, to je předmětem části 8. Třídy a objekty, to je asi jedna z nejmocnějších partií v oblasti programování moderními jazyky vůbec, kapitola 9. Regulární výrazy, desítce, poměrně rozsáhlá část, kterou podle potřeby uživatelů, podle potřeby návštěvníků kurzu je možno protáhnout nebo naopak zkrátit, protože to velice rozsáhlá partie, která ne každého zajímá. Flexibilitu tohoto druhu používáme i u ostatních kapitol nebo témat podle zájmu účastníků obvykle. Virtual environments, virtuální prostředí a možnost správy balíčků pomocí nástroje PIP, 11 a přístup k databázím, ukázka toho, jakým způsobem lze navázat kontakt s databází a jak se tedy s databázemi pomocí Pythonu pracuje. V 12. množství různých spíš směrů, kam se odebrat po absolvování masivních základů v rámci tohoto tréninku. To je kapitole 13, jako frameworks, tools, support. Úvod do Pythonu stručně, charakteristiku nejspíš znáte, jde o skriptovací jazyk, je to jazyk vyšší úrovně. Dneska málo kdo programuje už v assembleru nebo ve strojovém kódu dokonce, takže patří mezi vyšší programovací jazyky. Je to jazyk obecného určení, samozřejmě na některé věci se hodí líp, na některé méně dobře, ale v zásadě je obecně použitelný pro naprostou většinu úloh i pro rozsáhlejší projekty. Je to, což je dobré zdůraznit, je to svobodný jazyk s otevřeným kódem, skriptovací jazyk s otevřeným kódem, což má mimořádný význam například pro bezpečnost. Je to objektově orientovaný, dovoluje plně objektově orientované programování, i když to není zásadně vynucené, je možnost pracovat ve funkcionálním pojetí programování nebo jiném stylu práce. Co je asi jedna z nejvýznamnějších vlastností jazyka, že je dobře čitelný, je velmi elegantně navržený z hlediska úspornosti zápisu a přehlednosti zápisu, což má význam i pro snazší hledání chyb a přehlednost celého kódu, kde je poměrně málo omezujících znaků jako závorky a tak dál, mimo jiné proto, že používá k strukturování kódu významným způsobem odsazování textu. Co je na jedné straně dobrá, na druhé straně určitým způsobem omezující vlastnost je, že je tam v tomto jazyce automaticky, dynamicky řízená paměť, což znamená, nepotřebujete při programování deklarovat proměnné,
což znamená, že je programátor oproštěn od spousty úvah o tom, co se bude s proměnou třeba dál dít. Na druhé straně samozřejmě třeba dávat větší pozor na to, jakým způsobem s proměnými zacházíme. A pak je to jeden zdroj omezení z hlediska rychlosti, protože jakmile se paměť alokuje dynamicky, to znamená, proměna nabývá nějaké hodnoty a pak se ta hodnota mění z hlediska objemu dat, tak je potřeba realokovat ten prostor pro datovou strukturu nebo proměnou a to je spojené s dalšími aktivitami systému, s dalšími aktivitami, které můžou způsobovat trochu zpoždění. Nicméně při výkonnosti současných hardwareových i softwarových výbav operačních systémů tahle ta záležitost není tak významná a navíc se dá překlenout využitím knihovních modulů, využitím knihoven, které jsou programované v jazycích pro výpočetně náročné záležitosti, to znamená třeba v jazycích C a nebo C++, případně další. Z hlediska podpory operačními systémy je poměrně pohodová situace, protože všechny běžné Unixy, verze Windows, pokud nejde o nějaké vyloženě staré a množství dalších operačních systémů, tu podporu má. Je tam možno tedy interpret Pythonu využívat a kromě nějakých obskurních systémů, tedy vlastně podpora je bez nějakých závažných omezení. To, co jsem zmiňoval o dynamické správě paměti, tak je právě o tom efekt té dynamické správy paměti je v těch případných omezeních rychlosti programu, ale není to signifikantní podle toho tedy, jakou práci v Pythonu děláte, můžete zvolit případně pro výpočetně náročné záležitosti, kde se kalkuluje a kde by rychlost mohla být důležitým momentem, je možno využít modulů napsaných v jazycích C a C++, což je snadné zintegrovat. Knihovnám je Python vybavený dneska poměrně dobře, je to už velký jazyk, přestože některé jiné jazyky mají ty knihovny, historicky starší jazyky mají ty knihovny rozsáhlejší jako C, Perl a další, tak Python nepochybně značně roste. Na depozitáři PyPy se uvádí přes 2,5 miliony releaseů aktuálně, něco přes 3 miliony různých souborů naprogramovaných věcí, včetně různých knihovních a modulů, které lze využít. Takže jazyk z hlediska vlastně rozšíření na kultury je velmi rozsáhlý, už má taky další historii. Možná, že není tak ještě rozsáhle nasazený v mobilních zařízeních, ale tahle ta oblast se rychle zaplňuje a je teda možnost pracovat i v mobilních zařízeních. Z těch dobrých vlastností má skoro všechny dobré vlastnosti Python s těmi výjimkami, které můžou být chápané jako nevýhody, jsou právě ty dynamické typy a to lze překlenout způsobem, kterým jsme si řekli, s doplňkovými moduly. Pro multiprocessing není nativní podpora in-core, ale je podpora s pomocí modulu. Takže je možno implementovat i programy zaměřené, pracující tady v režimu multiprocessing. Tahle ta oblast vlastně taky nemusí být tak velkou nevýhodou, jinak asi největšími výhodami je skutečně to, že jazyk se dobře zapisuje, dobře čte, je přehledný kód v Pythonu, se podle různých názorů zapisuje až 5x rychleji než v jiných srovnatelných vyšších jazycích. Je těžké to měřit samozřejmě, ale skutečně ta rychlost zápisu a přehlednost je impozantní. Co se v Pythonu dělá za základní věci? Samozřejmě
nainstalovat Python, nainstalovat interpret, protože jazyk Python představuje interpret, který interpretuje kód mezi překladem do bytecodu, než je tedy skutečně prováděný. Instalace je relativně jednoduchá, ať už na kterémkoliv systému. Další záležitosti jako výpočty, základní zápis, z částí uvidíte na těch slajdech. Ty slajdy jsou vybrané z toho čtyřdenního kurzu a nenavazují vždycky úplně logicky v tomto webináři, protože zkrátka je to výběr a samozřejmě detailně množství věcí okolo syntaxe a semantiky můžete načerpat právě na tom čtyřdenním kurzu. Interaktivní shell anebo spouštění programového kódu jako připraveného souboru jsou dva základní režimy využívání služeb toho interpretu s tím, že oba mají svůj dobrý význam. Pochopitelně chcete programy spouštět jako soubory typicky, ale ta interaktivní aktivita třeba při ověřování některých syntaktických konstrukcí nebo rychlé odezvě, když chcete zjistit chování toho, jak ten interpret bude zacházet s kterou příkazovou konstrukcí, tak je poměrně pohodová práce s režimem de facto příkazové řádky s výzvou, která je v Pythonu symbolizovaná právě těmi třemi symboly větší než, to jsou úvody řádků, teda nabídka možnosti zadávat pythonovské příkazy. Tady je pár ukázek na tomto slajdu, které ukazují výstup z programu umožněný příkazem print, respektive funkcí print dneska. Možnost definovat proměnné, pracovat s běžnými operátory, to je pár ukázek, které vidíte tady. Příkaz exit nebo quit, respektive funkce, přesně řečeno, exit nebo quit, případně povel z klávesnice kontrole ukončuje aktivitu se shellem, ať už pracujete tedy s tím shellem, který se nazývá idle, jak stojí v záhlaví, nebo pracujete v jiném režimu nebo v nějakém některých integrovaných prostředích pro vývoj jazyka interaktivně, tak to končuje tu relaci a vracíte se do toho původního programu nebo terminálové session. Psaní kódu je samozřejmě především do souborů, které se pak spouštějí. Je možno spouštět kód, buď to s tím, že zavoláte na něj interpret, jak je první tady modře ukázaná řádka Python 3 s argumentem, kterým je právě programový kód. Další příkaz modře vysvícený na tomto slajdu ukazuje, jakým způsobem se přidělí právo ke spouštění souboru jako programového na systémech Unixového typu, například na nějakém Linuxu. A pak podle jeho ještě vnitřní struktury je možno spouštět ten program čistě jenom třeba voláním jména toho souboru. To je i způsob kontaktu, základní způsob kontaktu s těmi programy a s interaktivním režimem. Syntax samozřejmě se na kurzu probírá detailněji, tady jsou to spíš ukázky a základní datové typy, stejně tak jako složitější datové struktury s množstvím příkladů, můžete vidět, zkoušet si hlavně na kurzu čtyřdenní. Co je na Pythonu zajímavého, možná nebo významněji odlišného v syntaxi od jiných jazyků, že struktura, bloková struktura programového kódu se buduje pomocí odsazování, indentation a kromě samozřejmě dalších možností pro strukturování a vypadá to možná na první pohled zvláštně, ale významně to zpřehledňuje kód, jeho čitelnost i vlastně ten fakt, že nemůžete zapomenout na závorku
jako je to třeba v jiných jazycích, kde je otvírací závorka, která otvírá blok a uzavírá blok, tak tady vlastně jenom strukturováním i vizuálním vyznačením té struktury se ten text významně zpřehledňuje. Číselné typy základní jsou celá čísla, čísla s pohyblivou řádovou čárkou a komplexní čísla. Historicky ve starších verzích byly i ty typy integer rozdělené na integer a long integer. To už není, je to plně dynamicky řešené, takže se o délku, respektive objem dat složených pro danou proměnu, pro dodané proměnné nebo dodané paměťové oblasti, tak se tam nemusí to programátor prakticky starat. Je to plně ve správě dynamického řízení paměti. Pár ukázek, jak se s těmi operacemi pracuje. Zápis vypadá významně matematicky, se dá říct, pokud jde o práci s čísly, a symboly pro operace binární v tomto případě jsou obvykle spolu i s předností operací, tak jako jsme zvyklí v matematice. Jsou různé další drobky a doplňky, třeba tři různé operace, které souvisejí s dělením, celočíselné dělení, například dělení s výstupem nebo dělení s výsledkem, který představuje reálné číslo, de facto tedy číslo v pohyblivé řádové čárce, celočíselné dělení, zbytek po celočíselném dělení, což jsou obvyklé konstrukce v dalších jazycích. Možná zvláštní zápis je pro komplexní čísla, imaginární jednotku tady v těch zápisech představuje písmenko J a kromě základních operací, které vidíte například na tomto slajdu, je možné pracovat s funkcemi, které vlastně konstruují ze dvou třeba celých čísel číslo komplexní a množství dalších operací běžných s komplexními čísly. Celkově ta sada typů číselných je, a hlavně operací s nimi je bohatá a v následujících tabulkách skutečně se podívám jenom na přehled operátorů, které jsou k dispozici, jak vypadá jejich syntax a v těch tabulkách je i zhruba řečena semantika těch záznamů, ale ani na kurzu neprovádíme extenzivně cvičení s každým z těch typů, protože celkem odpovídají běžnému matematickému pojetí. Nicméně je ta možnost. Kromě operací s čísly, jak jsme zvyklí, obvykle v desítkovém nebo oktalovém nebo šestnáctkovém kódu, samozřejmě i binární operace jsou k dispozici, boolovské operátory, jejichž význam je především ve formulaci podmínek, třeba pro větvení nebo cyklování programu, tak vlastně boolovské operátory hrajou velkou roli pro formování těch rozhodujících podmínek, podle kterých se buď pracuje v cyklu dál, nebo se větví podmínkou na jednu, nebo na druhou, nebo na jinou stranu větveného programu. Python má množství vestavěných konstant a různých dalších vestavěných konstrukcí. Tady je tady samozřejmě část z nich a konstanty pro boolovské operátory, které mají význam ve formální logice a v rozhodování false, true, none a další konstanty. Takže konstanty spolu s logikou binární jsou k dispozici taky bitové operátory pro práci s čísly zaznamenané tedy 0-1 kódem a jsou právě v této tabulce posuny doleva, doprava, logické, or, and a podobně. Operátory, zejména binární, které byly v úvodu představené, tak mají obvykle přednost
podobně, jak jsme zvyklí v zápisu matematické běžné aritmetice, ale plný sled přednosti operátorů ukazuje tadyhle ta tabulka od těch s nejnižší prioritou k věcem operátorům s prioritou nejvyšší. Python disponuje taky množstvím vystavěných funkcí. Tohleto je přehled těch vystavěných funkcí. Neznamená to samozřejmě, že by to byly jediné funkce, nebo jenom, že by to touto sadou končilo. Množství dalších funkcí je možno získat nebo s nimi pracovat v Pythonu za pomocí modulů importovaných, kterými se další funkce nabízejí k využití. Takže to je velmi základní přehled toho, co je za úplně minimalistické datové struktury, základní příkazy či funkce v Pythonu. A v dalších kapitolách si ukážeme některé další možnosti a nástroje, například konverze datových typů. Množství funkcí se týká převodu celých čísel na čísla v pohyblivé řádové čárce alebo v jiných systémech s jiným základem číselným, třeba hexadecimální, oktalové a podobně. Samozřejmě, pokud se respektují příslušná syntaktická pravidla a pokud argumenty zadané pro ty funkce jsou přípustné, je možno těmito funkcemi provádět konverzi datovou a tím řešit množství vyjádření číselných záležitostí. Je to rozsáhlá partie a není to samozřejmě zdaleka všechno, co se dá v Pythonu konvertovat. Je to vyloženě jenom ukázka pro číselné datové typy. Množství dalších konverzí je možno načerpat. Například třeba i konverze programu zapsaného v Pythonu 2 do kódu v Python 3. To je možno taky udělat konverzí, ale to je samozřejmě k dispozici programek překládající. Čtvrtá kapitola mluví o interakci s pythonovským programem. Samozřejmě očekáváme, že pro nás programy budou dělat něco užitečného, takže zcela jistě výstup ten může být realizovaný v podobě s pomocí funkce print nebo s výsledkem nějaké manipulace s předloženými vstupy pro program. A interaktivně lze pomocí příkazů, respektive funkce input, komunikovat zaběhu na základě toho, co program požaduje nebo co chce programátor, aby požadoval. Zásadním způsobem je předkládání vstupů ke zpracování pomocí argumentů příkazové řádky, to znamená přivolání programu jeho jménem. Předložíme jako soubory typicky argumenty nebo prostě vstupy při jeho volání na začátku. Čtení a zápisy souborů jsou zásadní pro zpracování rozsáhlejších souborů, rozsáhlejších objemů dat samozřejmě. Takže načítání souborů a zápisy souborů jsou asi nejvýznamnějším způsobem, jak komunikovat, jak interagovat s programy. Tady na té ukázce vidíte pár syntaktických formulací toho, jak nadefinovat input, respektive vstup tedy pro pythonovský program, to, co se nabízí v závorkách zatím jako argument pro tu funkci input, je vlastně potom výzva pro uživatele programu a vstup, který vloží, se ukládá do příslušné proměnné, tady například ty proměnné first name, last name a další. Výstup, který vznikne třeba po zpracování těch vstupů, může být poskytnutý vytištěním funkcí print anebo uložením do souboru. Způsob podávání vstupů pro pythonovský program argumenty z příkazové řádky mají v sobě něco
společného se skriptovacími jazyky shellového typu. I způsob zpracování těch argumentů je možno pomocí indexování jednotlivých argumentů zpracovat. Spolu s tím je možné taky indexovat, respektive zpracovat volby, options, které případně ty argumenty doprovázejí. Podávání příkazových řádků. Se dá kombinovat s ostatními způsoby samozřejmě a tyto asi tři základní metody komunikace, interaktivní vstup a výstup, předkládání argumentů z příkazové řádky a čtení a zápis souborů funkcemi z běžícího programu jsou asi nejvýznamnější způsob pro komunikaci. Tady je ukázka toho, jakým způsobem se dá otevřít soubor pro zápis. Podobně se pracuje s otevřením souboru pro čtení. Ten mod přístupu čtení zápis s různými omezeními nebo rozšířeními se dá různě doplňovat. Syntaktické možnosti toho příkazu jsou mnohem větší. Kombinace zápisu čtení a podobně. To jsou možnosti, které ten příkaz open má jako další. Otevření pro čtení. Jakmile otevřete funkci read, soubor v tomto případě dostává jméno F. F read, čtete nějaký obsah, například proměnné read data here. To je ukázka toho, jakým způsobem se s programy komunikuje. Partie další, pátá kapitola, je zajímavá tím, že vlastně ve většině programovacích jazyků jsou podobné nástroje. V prvé řadě jde o podmínky, to znamená výrazy, které mají možnost vyhodnocení jako pravdivé či nepravdivé a na jejich základě se rozhodne buď to ve větvicích konstrukcích, jestli se provádí první, druhá, třetí nebo další větev programu, to je ta část branching, a v cyklech má podmínka, výraz, který představuje podmínku, má v cyklech význam umožnění dalšího cyklování v rámci programu, v rámci tedy opakování těla cyklu, anebo ukončení toho cyklování v případě, že už je vyhodnocená podmínka, že se nemá cyklovat. Základní cykly v Pythonu jsou while a for, které mají obdoby v jiných jazycích, ale tady se poměrně přehledně formulují i s podmínkami v negativní pojetí, negativní notaci, tedy pro končení, jak na tom v jiných jazycích jsou trochu jiné konstrukce. If else představuje větvicí konstrukci, má obdoby zase v množství jazyků, od shellů přes jazyky C, C++, Perl a v jiných vyšších jazycích. Je to poměrně základní logická konstrukce. Pro více větví je tam to klíčové slovo elif, čili if, elif, else. Elif může být vícekrát podle toho, jak moc větví chceme vytvořit a samozřejmě podle vyhodnocení podmínky se vždycky provádí jedna větev z té konstrukce. While loop neboli cyklus while představuje možnost cyklování, pokud je podmínka za while vyhodnocená jako pravdivá, tak se provádí tělo cyklu. Volitelně je možné používat ještě část else a nevyhodnotí podmínka jako pravdivá, ale bude jako false, tak se provádí zbytek za else a pak pokračování programu. Příkaz for cyklu má obvykle různé podoby v různých jazycích. V každém případě se nejlépe využívá tam, kde můžeme procházet nějaký seznam, kromě toho, že tedy ta
část za form může figurovat jako podmínka, tak je to taky vlastně možnost, jak zpracovávat seznamy určitých objektů a pro každý z nich provádět nějakou operaci. Těmito cykly se operuje v mnoha programech a mají možnosti vnořování víceúrovňové, například třeba u toho for cyklu pro zpracování uspořádaných entic, matic, uspořádání vnořené. Zkracuje zápis, samozřejmě může ho někdy trochu znepřehledňovat, ale je to běžná konstrukce, kterou tady teda nevidíme. Čili k řízení běhu programu pomocí for, while cyklu a dalšími způsoby má Python dobrou výbavu. Kus toho řízení toku, zpracování samozřejmě může představovat taky subrutina neboli funkce v Pythonu označeno jako funkce a představující tedy podprogram. A samozřejmě potom možnosti objektově orientovaného programování, které představují masivní možnost strukturování i velkých projektů. Šestá kapitola představuje výjimky. To jsou v prvé řadě předdefinované, vestavěné vlastně výjimky, které obvykle představují nějakou chybu při provádění, detekovanou při provádění programu a příčiny naznačuje právě to, jaká výjimka je detekovaná. Kromě toho, že ty výjimky představují chybu, nemusí představovat úplně fatální chybu, lze je často nějakým způsobem zpracovat a nemusí to ještě znamenat vyloženě pád programu. Zacházení s těmi výjimkami, handling exceptions, je právě partie, která se tím zabývá a výjimky jsou celkem dobře zdokumentované. Kromě toho, že máme vestavěné výjimky v Pythonu, tak je možno si připravit uživatelem, programátorem definované výjimky na základě vyhodnocení se nějakých stavů a ošetřit taky ty stavy nějakým zásahem dalším. Příkaz try je právě ten, který může ošetřit vyskytnuvší se výjimku při provádění nějakého příkazu. Tady by to byla výjimka s příkazem s funkcí print na tento úseku kódu, takže try představuje vlastně pokus provést ten příkaz a pokud se objeví při něm nějaká výjimka, ty další části konstrukce označené jako except a následované jménem výjimky představují způsob ošetření toho, co se tam za výjimku stalo. Samozřejmě je dobré v tomto sledu začít s vyhodnocováním výjimky od těch, které jsou nejvíce specializované, nejspeciálnější, a pak, pokud je tam více částí té konstrukce except, tak pak obecnější a obecnější, aby se tedy pokud možno zachytili ty nejdetailněji popsané výjimky nebo jejich charakter. Uživatelem definovaná výjimka, další možnost, vzhledem k tomu, že výjimky vlastně představují třídy, tak by měly začínat uživatelsky definované výjimky od té třídy exception. Existuje hierarchie těch výjimek, které jsou popsané v dokumentaci a ta hierarchie je poměrně přísně vázaná. Každá specifičtější výjimka vlastně nakonec zapadá taky do kategorie exception jako nejobecnější v té struktuře. S výjimkami se váže ještě další množství věcí, například záležitosti hledání chyb, debugování, což je další věc, kterou můžeme na kurzu potkat a tady se s ní podrobněji zabýváme. Výjimky jsme skončili. Sedmá kapitola mluví o složených datových strukturách a operacích s nimi. To jsou už zajímavější konstrukce, které představují strukturovaná data v typech zase,
které mají svoje obdoby v množství jazyků a obvykle jiné jazyky mají třeba nějaké jiné přístupy k tomu, jak se s těmi strukturovanými daty zachází. Python má svoje specifika, takže například datové struktury string, řetězce znakové, nelze měnit znak po znaku, pokud chcete s nimi pracovat se změnami v nich. V podstatě jde o to redefinovat ten string znovu. Podobně se to týká uspořádaných entit, tady označených jako tuples. Má to svůj odraz vlastně v řešení životních situací, se dá říct, běžné práce, jak se chovají které z těch struktur. Takže stringy jsou řetězce znaků, v podstatě seznamy různých objektů, které mají dané pořadí, ale které se dají měnit položka po položce. Tuples neboli entice, ty se položka po položce měnit nedají. A specialitou jsou objekty range, které vlastně nepředstavují úplně plnohodnotně datové struktury, jako spíš objekty, ze kterých se data čerpají, se dá říct, a umožňují dobré využití při zpracování třeba v rámci for cyklu jako řady indexů nebo objektů. Speciálnější datové struktury, komplexní datové struktury, jsou slovníky a množiny, které vidíme další vlastně příklady na některé z těch struktur tady budou vidět. Indexování v rámci stringu. String jako řetězec znaků může mít indexované jednotlivé znaky. Indexování začíná nulou, jak je tady vidět, takže pokud řetězec Python tady je uložen v proměnné Word, Word s indexem 0 v hranatých závorkách představuje indexování znaku P, prvního znaku v té sekvenci představující string. Sedmý znak, nebo znak osmý, tedy na pozici 7, indexem 7 tady není definovaný, proto se hlásí chyba na tom úseku kódu. Se stringy se dají dělat různé operace, například odkrajovat kousky stringů, vytvářet podstringy vlastně, nebo je celé redefinovat samozřejmě, ale nejsou měnitelné znak po znaku. Stejně tak je to u uspořádaných entic neboli tuples. Ty jsou taky neměnitelné. Indexování jednotlivých položek samozřejmě lze redefinovat uspořádanou entici jako celek a dělat nějaké operace. Specifickým momentem jsou ranges neboli rozsahy, které vlastně nepředstavují už hotovou datovou strukturu, jako spíš funkci, která vlastně nabízí sadu čísel, například v tomto rozsahu, kde se určí odkud kam hraniční čísla a vlastně po jakém stupni se od jednoho limitu k druhému mají čísla objevovat. A zpracování například ve for cyklech je výhodou, protože vlastně ty range nezabírají významné místo, významně paměťový prostor myšleno, a přesto může se využít třeba pomocí nich indexování ve velkém rozsahu. Specifickou složenou datovou strukturou jsou slovníky. Slovníky představují vlastně sady, množiny uspořádaných dvojic, se dá říct, klíč, hodnota. Tady funkcí dict představuje konstruktor neboli tvořící funkci pro vytvoření slovníku, tak je ukázáno, jak ze seznamů dvouprvkových, několika seznamů dvouprvkových můžu udělat slovník. Tady Planck 1, 2, 3, Einstein 4, 5, 6,
Amen, 7, 8, 9 jsou vlastně dvojice. Klíč, hodnota, klíč, hodnota, klíč, hodnota. Záleží ve slovníku samozřejmě na tom, co je klíč a co je hodnota. Tam se to pořadí pochopitelně rozlišuje, ale není vlastně v tom slovníku určené pořadí těch dvojic mezi sebou. To znamená, pokud bych ty závorkované v kulatých závorkách, tedy vedené dvojice, uvedl v jiném pořadí jako argument pro konstruktor dikt, tak vznikne stejný slovník a jde vlastně tady o množinu uspořádaných dvojic, matematicky vyjádřen. Klíč, hodnota jsou podstatou slovníku a mají vlastně i svůj název odvozený od toho způsobu využití, podobně jako v jazykových slovnících má slovo v jazyce A přeloženo do jazyka B, tam je ta hodnota, klíč hodnota, vlastně představuje podobný přístup jako v překladu slova do jiného jazyka. Další složenou datovou strukturou jsou množiny a to skutečně má charakter matematických množin, až tedy na to, že to je v podstatě finitní záležitost v našem případě, je to datová struktura, která množina je datová struktura, která obsahuje unikátní prvky, nejsou tam duplikované. Pokud bych tam duplikoval, tak se to neprojeví jako rozdílná množina od té, kde mám jenom unikátně, a jsou ty prvky neuspořádané, na jejich pořadí zadání nezáleží. Pak samozřejmě zajímavá operace s množinami, víceméně často používaná, to rozhodnutí, zdali nějaký element do množiny patří nebo nepatří, a to může být důvodem ke zpracování nebo nespracování nějakých věcí. Takže to jsou velmi stručně složené datové struktury, jak s nimi Python poměrně přehledně zachází, ale není tady detailně jejich využití zatím. Pardon. Zásadnější strukturování kódu je možné pomocí funkcí, modulů, balíčků, package tedy, a tříd a objektů v objektově orientovaném programování. Funkce některé už jste viděli na příkladech, bylo to množství funkcí pracujících s čísly nebo s objekty typu range a podobně. Funkce lze definovat uživatelsky, tedy programátor může samozřejmě definovat svoje vlastní funkce, klíčové slovo def a jméno funkce, případně s formálními parametry, představuje záhlaví té funkce, pak je případně tady v trojitých uvozovkách dokumentační řetězec a pak tělo funkce, které představuje vlastně blok, který se provádí, když pak funkci voláme. Uvnitř téhle funkce je while cyklus, který představuje přípravu Fibonacciho čísel z Fibonacciho posloupnosti, jako příklad jenom. A výsledek vidíte na posledním řádku dole. S těmito hrátkami je možné pracovat v kurzu ve složitějších případech. Kurz celý čtyřdenní nabízí velkou sadu příkladů ve všech oblastech, nejen tady v tom. Co představují moduly? Moduly v Pythonu představují soubory, které obsahují programový kód a které lze využít, tedy jako doplňkové můžete soubory využít s tím, že se vlastně importují do hlavního programu nebo se ten import je jenom s některými částmi z toho modulu, to znamená ze souboru, z modulu, který představuje kód, kde máte připravené funkce nebo nějaké jiné objekty, tak je možno ty objekty vlastně přitáhnout do hlavního programu jednotlivě. Nemusí se importovat celý modul, ale třeba jedna funkce z modulu. To je způsob, kterým se dá velmi efektivně z moduly zacházet. Import je příkaz, kterým se ty moduly importují, aby se
mohlo využít buď všeho, co nabízejí, anebo cíleně jenom některých struktur a funkcí uvnitř souboru. Co jsou package? Už jsem zmínil, že balíčky, package neboli balíčky, představují v podstatě složitější sady souborů s programovým kódem a mohou být organizované do adresářové struktury. Dobrá praxe doporučuje, aby se ty struktury nedělaly příliš komplikované a příliš mnohavrstevné, ale je to samozřejmě možnost, jak strukturovat větší projekt efektivně do hierarchického uspořádání adresářů. Tím tedy jsou dané ty možnosti v podstatě uvnitř souboru a několika souborů. A kromě těchto je velmi významnou partií objektově orientované programování, které je představované třídami a objekty. Pokud se budete touto oblastí zabývat, je to asi jedna z nejmocnějších partií a nejmocnějších nástrojů vůbec moderních programovacích jazyků, protože umožňuje významné využití existujících kódů a čerpání jejich způsobilostí pro běh programu, aniž by se musel složitým způsobem opakovat nebo volat nějaký kód funkcí a podobně. Takže navíc umožňují v podstatě hierarchické členění a tím se blíží určitým způsobem životu. Struktuře přírody se dá říct. Třídy jsou jeden z hlavních momentů a čemu se v kurzu věnuje významně pozornost, jsou jmenné prostory a rozsah platnosti definicí objektů a různých dalších struktur. Pozor na význam slova objekt. Trošku se liší Pythonovské pojetí od pojetí slova objekt v jiných jazycích. Tady ta terminologie je neustálená a to podrobněji právě vysvětlujeme i na kurzu. Je to celkem přirozenější způsob, jak Python chápe objekty. V rámci objektově orientovaného programování se kromě metod, tedy funkcí z dané třídy, využívá i možností dědění a polymorfismu. Určitým způsobem je implementované i zapouzdření, vlastnosti zapouzdření, ale je to tam malinko odlišné zase od jiných jazyků. Koncept třídy představuje strukturu, která vlastně shrnuje dohromady určitá data a současně funkcionalitu, která je představovaná zadefinovanými funkcemi a představuje určitý základ, od kterého se dá odvodit další struktura, příbuzná podtřída nebo zadefinovat instanci té třídy, které se říká objekt, v užším slova smyslu, a využít pak toho, že byly zděděné některé z těch vlastností toho rodiče. Takže koncepce třídy a koncepce objektu jako instance dané třídy je významným momentem a téhleté partii na kurzu věnujeme celkem mimořádnou pozornost právě, protože to je oblast poměrně masivně využívaná a umožňuje taky velké projekty členit efektivně a přehledně tak, aby kód byl strukturovaný, čitelný, bezpečný. Ukázka na obrázku představuje zkoumání jmenných prostorů a rostou platnosti definicí. K tomu detaily samozřejmě tady nemá smysl vysvětlovat. Je to doplněné cvičeními a kódy, které si procházíme na kurzu. Třídy a objekty a jejich definice spolu s cvičeními na zasahování do objektů, zpracování těch objektů a referencí na atributy, jak už jsou to funkcionalita, funkce,
nebo ty datové struktury uvnitř nebo uvnitř objektů. To je předmětem dalších cvičení instance objektů. Dobré aspoň v tomto úvodu je to, že objekty nebo třídy i objekty představují určité seskupení dat a metod, kterými se s těmi daty dá pracovat. Ty metody v podstatě v Pythonu reprezentují funkce. Python je poměrně plně objektově orientovaný, se dá říct, i když tamto objektově orientované programování není vynucené, tak vlastně většina věcí, s kterými se potkáte v Pythonu, jsou objekty, třeba výjimky a taky například hodnoty. Takže třeba každá hodnota je objekt a třída představuje typ toho objektu. Co je masivním nástrojem, mocným nástrojem v objektově orientovaném programování, je právě možnost dědění. Inheritance představuje tedy dědění vlastností, to znamená datových struktur a funkcí z dané třídy. Odvozením nové třídy, nová třída může mít nějaké vlastnosti doplněné, ale poměrně snadno tedy dědí z té rodičovské třídy, co je potřebné, co je výhodné. Python podporuje vícenásobné dědění, to znamená, třída může být odvozená z několika rodičovských tříd a kombinovat jejich vlastnosti. To je to, co se nazývá multiple inheritance. Pokud jde o zapouzdření v Pythonu, tak plné zapouzdření Python neumožňuje v tom smyslu, že by znemožnil vůbec přímý zásah do hodnot nějakých proměnných uvnitř objektů, ale má významnou ochranu danou syntaktickými možnostmi, speciálními názvy, tedy proměnných, které v objektu vystupují, tak pokud člověk má trochu rozumu, tak si zkrátka nevhodný zásah nespůsobí. Polymorfismus je další prvek, koncept v objektově orientovaném programování, který umožňuje volat vlastně různé třídy, respektive funkce z různých tříd stejným jménem a přitom pro různé třídy nebo různé objekty se provádí různé aktivity. Stejným příkazem na různé věci dělám různé aktivity, což se samozřejmě může zdát divné, ale hodí se to v mnoha řešeních jako životní situace. Takže objektově orientované programování je poměrně mocně popsané a zkoušené v rámci kurzu. Pokud jde o regulární výrazy, jak jsem říkal, je to partie, která může být velice rozsáhlá, pokud někoho zajímá zpracování textu, zpracování strukturovaných logů třeba, anebo čehokoliv, co je prostě textový základ, z kterého máme nějakým zpracováním udělat nebo najít něco, co se tam udělat něco jiného, nebo tam najít něco, co nás zajímá. A je proto rozsáhlá sada metaznaků pro to zpracování textové, jejichž třídy jsou uvedené tady právě v záhlaví kapitoly. A z těch jednotlivých, jednoduchých metaznaků tady máme prakticky kompletní list, kompletní seznam, což neznamená, že to je kompletní seznam regulárních výrazů. Ta sada regulárních výrazů je velmi rozsáhlá a vlastně umožňuje poměrně složité formulace požadavků na zpracování textu. Nebudu tady v tom rozsahu se pouštět do detailů, i když je to zajímavá partie, ale zase podle zájmu uživatelů jsme v téhle oblasti třeba flexibilní, kdo chce, kdo nechce a jak moc ustačí. Příklad ukazuje, na tomto slajdu ukazuje, jakým způsobem se regulární výrazy, tedy sady specifických znaků a metaznaků, jakým způsobem se kompilují do patternů, takzvaných pomocí, kterých se pak dělá vyhledávání a zpracování. Virtuální prostředí a package management
jsou oblastí, která umožňuje podporu práce s více verzemi Pythonu a oddělení těch projektů a naopak taky spojení, případně tak, aby byl rozumný pořádek s kompletními sadami programů napsaných v té dané verzi a aby byly interpretované tím správným interpretem té správné verze, tak v podstatě toto je prostředek pro takové oddělení. Není to virtualizace ve smyslu plné virtualizace platformy jako operačního systému, je to virtualizace oddělení do adresářové struktury a práci s tou adresářovou strukturou jako primární prodaný interpret a jiný interpret má si primární adresářovou strukturu. Spolu s tím souvisí s strukturováním v virtuálním prostředí, můžete využít množství různých kódů, které už byly napsané a které jsou k dispozici v repozitáři a dostupné s pomocí PyPy neboli Python Package Indexu a představuje tedy ten depozitář obrovskou zásobu už existujících kódů. Tady vidíte čísla, co se týká počtu projektů, releaseů a další. Příkaz pip, který je možno využít s Pythonem, je právě mechanismus, který umožňuje práci s balíčky a mimo jiné snadné přístupy k tomuto, snadné přístupy k tomuto repozitáři. Ukázky syntaxe nástroje pip asi nemá v tomto krátkém čase smysl komentovat, instalovat, odstraňovat a další operace s těmi balíčky, upgradeovat, to jsou základní možnosti. Takže to je spousta možností pro využití existujícího kódu. A pak máme ještě dvě kapitolky. 12. kapitola se týká přístupu k databázím. Samozřejmě se tady nenoříme do masivního studia jazyka SQL, ale týká se ta partie databází, typicky postavených tedy na SQL jazyce, nicméně tím to nemusí končit. A v rámci cvičení je možno si teda zkusit pracovat s různými databázemi. Jednodušší cvičení, které využíváme, je zaměřené na práci s SQLite, databází relační, která představuje samozřejmě využití třeba v malých zařízeních a tak dál, nevyžaduje extra běh serverovského programu, ale nakonec může být podkladem, na kterém vybudujeme databázy, později implementovanou třeba MySQL nebo v PostgreSQL nebo v jiných rozsáhlých databázích. Nemá zase asi smysl řešit jednotlivé kroky, jakým způsobem se k databázi připojit, jakým způsobem z ní čerpat data a jak je zpracovat dál. Je to předmětem cvičení a je to tedy spíš ukázková záležitost, protože kompletně práci s databázemi je třeba doprovodit, aspoň v těch případech SQL databází, znalostí příkazů jazyka SQL a nebo v našem případě si trochu pomáháme využitím SQLite modulu a grafického rozhraní, který SQLite databázi umožňuje přístupy i lidem, kteří nepracují zrovna s SQL, takže samozřejmě to lze obejít, ale není to plnohodnotná práce s databázem. Poslední kapitolka je spíš takovým směrníkem na další partie, které se Pythonu můžou týkat nebo ho využívat, určité představení standardní knihovny a možností, které nabízí a možností, které se týkají nástrojů v podobě celých distribucí zaměřených na různé typy zpracování dat,
balíky, které se týkají, nebo přístupy, které se týkají programování uživatelských interfejsů, grafických uživatelských interfejsů, aplikací a podobně. To jsou tedy skutečně spíš takové návody nebo směrníky, kam se obrátit, co se tam dá čekat, a je to vlastně pobídka k dalšímu studiu Pythonu a jeho možností. Tím asi tento webinář je u konce, tedy jeho prezentační část. Pokud byste chtěli vkládat nějaké dotazy, je možno. Jinak děkuji za pozornost. Jménem firmy EduTraining vás zvu na kurzy Python a na všechny další kurzy, které vás budou zajímat z nabídky a které můžete, jejich podrobný obsah můžete nahlédnout na stránkách edutrainings.cz. Děkuji. Budou nějaké otázky? Těším se na setkání na Python kurzech pořádaných EduTrainings, ať už to bude onlineové nebo kontaktní uspořádání. Můžeme se potkat. Naschledanou.